Čau, tady je no a já vás vítám u dalšího pokračování z hry Roblox a dnes si ukážeme, jak dostat tuhle tu super hlavu ve vajíčku. Moc se mi líbí. Hlavně mám moje barvy ty fialové, takový to fialový neonový. Hrozně se moc těším, jak to potom na mě bude vypadat, až to získám. Odkaz na tu hru, kterou budu hrát, máte v popisku videa. Já si jdu pustit a už chci to vajíčko. Hned teď si to vajíčko. Tak jde to. Tak, paráda, jsme ve hře. Popádíme, kam udíkají všichni lidi, Všichni chtějí tohleto královský vajíčko. Za chvilku bude teleport do místnosti, tak tam naskáčeme. A budou tam hrát dva týmy. A ten tým, který na konci vyhraje, dostává... Všichni ty lidi z toho týmu dostávají odměnu ve formě toho krásného vajíčka. Mně se moc líbí tohleto s tou hlavou. To je docela pěkný vajíčko. Tak uvidíme, jestli se nám ho podaří získat. Tak pojď, ještě pár sekund zbývá a jdeme do hry. Tak lidi, bojujeme tady. Dostal jsem se do modrého týmu. Máme jakých 9 sekund, jdeme tam pomoct dalšímu. Tak pádíme, pádíme, ať tam doběhneme ještě. Máme jsou růžováci, pádíme hnedka na spawn, aby jsme ho udrželi. Tak, super. Tak lidi, a dostáváme v odměnu, stačí to být takhle jednoduchý. Prostě třeba, když jste v tom blbom týmu zrovna, řeknu to hloupě, tak prostě vyběhnete ven a budete doufat, že vás to teleportne do toho druhého týmu a dostanete tohleto krásný vajíčko. Takže až na začátku to vypadá, že se prostě do toho druhého týmu nikdy nemůžete dostat, tak prostě normálně tady se vrátíte do lobíčka a znova poběžíte tam na kraj a znovu se tam necháte teleportnou a ono to jednou padne, jednou třeba budete potom v tom vítězdom týmu a počkáte, než se to celý odpočítá. No a já se doběhnu podívat, jak zase vypadá tohleto vajíčko, který mi přijde, že je fakt jako super. Tak, avatárek se nám lidi načítá a je to tady, já si ho tam pláznu, to se docela i ke mně hodí, já si snad vydám všechny věci, co mám teďka na sobě a jsem si v kam tohleto vajíčko je napasovaný, jestli bude nahoru a nehoru mít přímo na hlavě, tak uka, Jo, musím sundat pár věcí, aby to nevypadalo tak bláznivě. Jo, tak teď vypadám jak největší kápo de tuty. Největší frajírek, takhle snad budu normálně chodit. To je hodně dobrý. Hodně dobrý, jestli to hodí k tomu obličení. <laughs> to se mi rozdělí, tyhle vajíčko je fakt super. Tak jo lidi, já doufám, že jste rádi, že jste viděli, jak získat další vajíčko. A my se uvidíme u dalšího videa. Budu rád určitě za nějaký lajčík a pokud mě nedobíráte, dejte tam odběr a mějte se krásně a mějte se krásně. Zdraví vlastně kápo, Čau. Čau, tady je no a já vás vítám u dalšího pokračování série Roblox a dnes si ukážeme, jak dostat tuhle tu super hlavu ve vajíčku. Moc se mi líbí. Hlavně mám moje barvy ty fialový, takový to fialový neonový. Hrozně se moc těším, jak to potom na mě bude vypadat, až to získám. Odkaz na tu hru, kterou budu hrát, máte v popisku videa. Já si jdu pustit a už chci to vajíčko. Hned teď si to vajíčko. Tak jde to.